Zveme všechny příznivce kulturistiky do Příbramy v neděli 30. října na soutěž Pevan Clean Cup 2022. V rámci tohoto jedinečného projektu za očištění kulturistiky soutěží mladí nadšenci kulturistiky a fitness na čisto a bez nebezpečných látek. Na soutěži se budou samozřejmě provádět dopingové testy. Mějte vůli a jděte si za svým snem. V první řadě ale myslete na svoje zdraví. Bez něj to nejde, bez něj se nikam nedostanete. Dělejte kulturistiku a fitness s velkým rozumem. Soutěž připravujeme i pro diváky online. Pevan Clean Cup se koná už po čtvrté a soutěžit se bude v kategoriích fitness, fyzik a kulturistika. Pevan Clean Cup 2022. Neděle 30. října, začátek akce ve 14 hodin. Těšíme se na vás v Příbramském divadle anebo při sledování online přenosu. Více informací najdete na stránkách www.pevancleancup.cz.